vzpomínám na 17. listopad roku 89 a na to, jak naše země byla obklopena ostnatými dráty. Pro mě 17. listopad 89 znamená svobodu a demokracii. A zkoušeli jsme je budovat, proutkovsky řečeno, budovali jsme stát, který se opíral o tyto základní hodnoty, svobodu a demokracii. No ale stalo se nám, že teď v 17. listopadu roku 2020 si musíme říct, že jsme ve fázi takového firemního pojetí státu. Andrej Babiš je přesvědčen o tom, že být premiérem rovná se být šéfem firmy, být občanem rovná se být zaměstnancem firmy. K tomu se našel odpovídající spojence, komunisty, kteří vždycky měli představu, že nejlépe je demokratům zakroudit krkem a bohužel i hlavu státu. A proto upínám svoji naději, svoji víru a své hluboké přesvědčení 17. listopadu a k dění, které bude před ním v příštím roce. Budou svobodné, normální, demokratické parlamentní volby a v nich rozhodneme, jestli se ty normální, demokratické, jak s ušklepkem říká pan předseda vlády Andrej Babiš, tradiční politické strany dokáží domluvit se subjekty na společných cílech a budou společně postupovat. A těmi společnými cíly já vidím obnovu demokracie naší zemi v tom plném slova smyslu, tedy ne to autoritářské pojetí v představách Miloše Zemana a Andreje Babiše. Vidím důležitý úkol, aby byla obnovena důvěra našich občanů v chod základních institucí státu. Aby byla obnova důvěra občanů v demokratické řízení a nespravedlnost. A aby byla obnovena důvěra v hospodárné řízení státu. Andrej Babiš teď v době koronakrize ukázal, že je zcela nekompetentní a ty síly, které se domluví demokratické strany, zdění rozvrácené veřejné finance a ve všech ohledech ochroumaný chod státu. A jestli nebudeme schopni nějakých normálních kompromisů k tomu, abychom si řekli, co je hlavním cílem, tedy to postavit stát na nohy, to, aby se občané cítili co nejsvobodnější a věřili, že rozhodování je v jejich rukou a ne v rukou jednoho oligarchie a jednoho všeschopného prezidenta, tak bychom neuspěli. Ale já věřím, že uspějeme a chci vás všechny požádat o pomoc a chci vám popřát, abychom 17. listopad letošního roku oslavili s vírou, že 17. listopad roku 2021 už se ponese v úplně jiné atmosféře. Yeah.